song you want to sing in Czech? Me. Come on, hurry up. Wait. Which one? Which one? Before she laughs, come on. You're still taping? No, I'm again taping. Ready? Let's go. Španělští, no to je prýma řeč, málo kdo jí umí mluvit. Proč to říkám, aby všichni věděli, že mám kamaráda, kouří španělí. Bravo.